Mezigenerační soužití a solidarita, vzájemné obohacování se mezi generacemi, to je hlavní náplň kampaně, kterou vyhlásila Mezřícká diakonie pod názvem Generace spolu. Je to kampaň, která je zaměřena na soužití generací. Kdybychom chtěli, aby mladí lidé ze středních škol a z vyšších ročníků základních škol se nějak vyjádřili buď v fotografii nebo písemným projevem právě k tomu soužití generací. Má to takový podtitul Babička, děda a já. Jednou z prvních škol, jejíž studenti se svými texty zúčastní literární části kampaně, je Gymnázium Valašské Meziříčí. Studenti napíší texty podle zadání Generace spolu, ve kterých zachytí nějaký svůj příběh nebo nějakou zkušenost, kterou zažili s lidmi třeba o generaci nebo i o dvě starší. Mezi ty, kteří mají osobní zkušenost s péči o seniory v místní diakonii, patří studentka 4. ročníku Lidie Poláčková. Myslím, že se tam o ně dobře starají, je tam příjemné prostředí a měla jsem možnost si občas s těmi starými lidmi popovídat a člověk se tak třeba dozví mnoho zajímavého z dřívějšího života a myslím, že mi to hodně dalo. My považujeme akci, se kterou přichází diakonie, za velice přínosnou, protože seniori jsou taková skupina, která je v současnosti jakoby odsunutá ze společnosti. A protože si myslíme, že je velmi důležité, aby si třeba i mladí lidé uvědomili, že se seniory mohou nejenom strávit hezké chvílky, ale mohou se od nich i ledacos naučit. Literární příspěvky a fotografie na téma Generace spolu mohou zasílat žáci základních a středních škol do konce letošního roku. Potom dojde k vyhodnocení a za den, kdy budeme slavit naše 20. výročí otevření nebo znovu otevření nebo znovu obnovení činnosti diakonie ve Valašském Meziříčí, tak budou vítězové této soutěže vyhlášeni. Vítězné práce budou odměněny a publikovány v připravovaném almanachu. Několikaměsíční kampaň o vztahu mezi generacemi bude doplněna řadou školních přednášek a osvětových akcí. Bližší informace získáte na webových stránkách diakonie Valašské Meziříčí.